Charlie Chase vnesl do situační veselohry nové komediální prvky. Tady je úředníčkem, na němž ulpil zvídavý pohled šéfovy manželky. Vy jste stejně veliký jako můj muž, měří si znalecky Charlieho. Chci ho překvapit k svátku jezdeckými kalhotami a na vás je vyzkouším, aby mu dobře padly. Manžel je ovšem z těch žárlivců, kteří tuší soka za každou skříní. Uvidíme se, až ty kalhoty přinesou. Ano, říká Charlie. Žárlivý manžel a jeho vzácní hosté mají stejnou cestu. Ale Charlie přichází první. Prosím, přineste ty kalhoty nahoru, nařizuje šéfova žena. A oblékněte si je, ať vidím, jak vám padnou. Žádá nesmělého Charlieho. Zahledny Toma Dagana, soukromého detektiva ze sousedství. Poslyšte, příteli, v mém domě je nějaký divný člověk. Dostaňte ho ven, ale nenápadně. Mám velmi významné hosty a nesmí dojít ke skandálu. Manželka upozorňuje Charlieho. Můj muž se vrátil a je s ním celá společenská smetánka. Rychle ven, ven, ven. I pejsánkovi se kalhoty líbí. Pro boha živého, ukažte mi, jak se o tu dostanu. Objevuje se detektiv Dagan. Jakoby připraveno pro pejsánka. Aha, dedukuje, koumá detektiv Dagan. Polovice kalhot, tedy jedna kalhota, tedy jedna nohavice. To by mohla být stop. Thank you.
kalhoty, šeptá hostitel. Ale komorním se nedá. Jak to, že ne? Račte se podívat. Kalhot v ložnici mé ženy, no prosím, křičí šéf, ale bez kalhot, v jídelně, pod stolem, to přestává všecko. Ženuška se marně snaží všecko vysvětlit. Přesně včas. Jezdecké kalhoty vypadá jak blázen.